Thank you.
Jo, jo, kdyby to blikalo, tak to by bylo tak. Thank you.
Thank you.
před Vánoci, teď už je sice po Vánocích, ale to je na tom právě to skvělé, vysvětlím. Mám v práci kolegyni, jejíž domácnost sestává z manžela, tří dětí, dvou psů a osmáka degů. A tato kolegyně, mimochodem tedy ještě navíc učitelka, přichází každý rok se změnou stížností. Před Vánocemi, když je největší schod a blázinec, všichni pořádají předvánoční koncerty, koledování, školní besídky a vůbec akce všeho druhu, a to dokonce být o něco méně i v době covidové. Výše uvedená kolegyně, pokud už na nějaký ten koncert doběhne a s mikem usedne v sále za minutu začátek, většinou během programu přemýšlí, které cukroví bude ještě po půlnoci péct, případně, že do rána musí přišít na kostým uši a čumák, protože dcera vystupuje v živém bedlému jako pátá ovce zleva. Tato statečná kolegyně vždycky tak okolo 21. prosince provolá. A když už to všechno přežiju a přes svátky se trochu vzpamatuju, je tu leden a já bych i docela měla čas a chuť zajít na nějaký koncert a užila bych si ho. Ale to ne, to nikdo nic nepořádá a všichni se akorát vzpamatovávají. No a tady právě vidíte, že Pražský filmový orchestr je vždy o krok napřed a svým posluchačům přímo čte myšlenky. Takže dnes máte jedinečnou možnost užít si všechny oblíbené vánoční melodie naprosto v klidu, bez schonu a stresu a dokonce i bez toho, že byste některé z nich byli nuceni v minulých dnech do nekonečna poslouchat v nákupních centrech. Zároveň se opět potvrzuje, že s Pražským filmovým orchestrem nikdy o žádné zakoupené vstupenky nepřijdete. A když vám slíbíme vánoční koncert, tak se taky vánočního koncertu dočkáte, i kdyby to mělo být v červnu a na baru k tomu prodávali tropické drinky s palmičkami a deštničky. Abych tedy použila známý citát, dámy a pánové, kdo z vás to má, přeji příjemný poslech. Thank you.
Příští skladbou je hudba k audioknize Juraj Janošík proti dračímu řádu, kterou složil náš timpanista a jinak tedy skladatel Dominik Svoboda, protože si autor moc přál svou skladbu zadirigovat. Jirka Korinta mu tady na chvíli počí svou taktovku a orchestr. Počí, a zastoupí ho u timpánu. Timpany, Jiří Korinta, timpany. Řady hitů ze 70. a 80. let jeho skladby naspívali Karel Gott, Valdemar Matuška, Václav Neckář, Eva Pilarová a řada dalších. Jeho píseň Flying Hydroplane získala na Grand Prix do Paris 76 hlavní cenu a porazila tak nejen píseň francouzských autorů, ale také píseň autorů amerických, což bylo tenkrát poměrně rodeo. U nás je tato píseň známá pod názvem Robinson a znáte ji v podání Jiřího Korna. V roce 83 zprodukoval a natočil Josef Kolín se svojí skupinou Pop Service a s dosud neznámým zpěvákem jakýmsi Václavem Jandou gramofonový single Konec prázdnin jeho nový koktejl. Jeho interpret Václav Janda se poté přejmenoval na Dalibora Jandu a získal díky této nahrávce popularitu a zařadil se okamžitě mezi špičku české pop music. A my máme to štěstí, že jsme mohli pana Kolína nejen dnes poslouchat, ale ještě je natolik laskavý, že se rozhodl pro orchestr napsat dvě z Brusunové skladby, za což mu moc děkujeme a vy se na ně můžete doufejme těšit na nějakém příštím koncertu a sedí tamhle a já ho moc zdravím. K Vánocům samozřejmě patří stromeček a pod stromeček dárky. A když se podíváte do programu dnešního koncertu, zjistíte, že Pražský filmový orchestr vám rozhodně nenadělil ponožky a mačkory, ale rovným dílem filmy a hry, tedy filmovou a herní hudbu. Akorát teda konzoli vám Ježíšek nepřinese dneska. Ale když už jsme u těch dárků, dovolte mi malý soukromý statistický průzkum. Je tady nějaký osudem stižený jedinec, který se narodil přímo na štědrý den, tedy slaví narozeniny 24. prosince. To je úžasný. Tak já vám gratuluju a abych vám vynahradila tu nepřízeň posudu, tak vyhráváte jednu vstupenku na červnový koncert Pražského filmového orchestru. Já vám děkuji. Vám ostatním nezbývá, než si vstupenky na vaše další koncerty zakoupit nebo zarezervovat jako obvykle u stolečku a zároveň bych vám ráda poděkovala, že právě tímhle udržujete orchestr při životě, podporujete nás a díky vám stále ještě orchestr existuje už 18. sezónu. Naše další plánované koncerty najdete na zadní straně vašich programů, zejména bych ráda upozornila na koncert 29. teď ledna v obecním domě ještě několik vstupenek k mání, 2. dubna na Hamu a 12.6. opět tady v kině Lucerna. A teď mi nastává milá povinnost děkovacího a gratulačního okénka. Moc děkujeme paní Jane Počkové z Centra talentované mládeže za podporu v době nejkrizovější i jindy. Gratulujeme slečně Kateřině Frenzlové, doufám, že to vyslovuju správně, která zítra oslaví svoje narozeniny, všechno nejlepší. Po
narozeninám gratulujeme také paní Andreje Milevě a děkujeme za přízeň a podporu. Jak vidno, podporovatele Pražského filmového orchestru se rodí v lednu. Všechno nejlepší. Taktéž k narozeninám přeje nejen Pražský filmový orchestr, ale hlavně hrdí rodiče, pan doktor Černý s manželkou, svému všestranně talentovanému synovi. On měl narozeniny 19. prosince, ale vybral si tento koncert jako dárek, což nás těší, že jsme takový dárečci. Takže všechno nejlepší. A konečně poslední gratulace, ale to musím uvést trochu ze široka. Kdo znáte film Pretty Woman, jistě si vybavíte scénu, kdy Richard Gere naloží Julie Robertsovou do luxusní limuzíny, doveze ji na letiště a soukromým tryskáčem si zaletí na operní představení duši do San Francisca. No, scéna je to pěkná, ale abych tak řekla, s těmi miliony jeho filmové postavy to zase nebylo nic až tak bohvěčo, to dokáže každý. Co ale každý nedokáže, je po mnohaletém manželství zařídit pro svoji ženu narozeninový zájezd do Prahy, včetně hotelu a slavnostní večeře, jehož součástí je i koncert s gratulací přímo z pódia. A to je přesně to, co udělal pan Tomáš Bláha pro svoji manželku, takže je mi ctí, že teď můžu doručit jeho gratulaci. Ve čtvrtek 20. ledna slaví narozeniny úžasná manželka a skvělá mamka Stanislava Bláhová. Vše nejlepší a užij si prosím dnešní večer. Máme tě moc rádi, Baruška, Tomášek a manžel Tomáš. K čemu se samozřejmě orchestr s potěšením připojuje a dovolíme si věnovat paní Bláhové dnešní první přídavek. Nechte se překvapit, co to bude. Všechno nejlepší a zdravíme vás. Thank you.
Thank you.
vadí? Thank you.
Vojto, děkuji. Děkuji, Vojto. Thank you.
programu výraznější úlohu. Tak tomu bude i dnes, ačkoliv tentokrát nepůjde přísně za to úplně přesně hudební nástroj, ale o jiný prvek, který má výraznou úlohu v následující sklepě, a to je lidský hlas neboli zpěv. Asi všichni víte, že zpěv vzniká kmitáním dvou drobných svalů v krku, takzvaných hlasivek. Tím pádem mohou být dva různé důvody, proč někdo zpívá falešně. Buď nemá vůbec hudební sluch, tedy představu správné výšky a průběhu melodie, a proto ani není schopen vyslat hlasivkovým svalům správný příkaz. Nebo sluch a představu má, ale hlasivky z důvodu nějaké poruchy nebo poškození nejsou schopné realizovat. Bohužel výsledek je v obou případech totožný, tedy neposlouchatelný. Naštěstí se v historii lidstva našel vždy dostatek zpěvu schopných jedinců, takže nejrůznější písně a popěvky nás doprovázejí od pradávna až do dnešních dnů. Projdeš? Já tu. Prvním zpěvem bylo asi několik tónů, které spontánně vyplyskly z pravěkého lovce poté, co úspěšně skolil mamuta. Následně onen pravěký lovec a jeho kolegové zjistili, že když se vracejí do jeskyně nejen s uloveným mamutem, ale i s písní na dech, připadá to pravěkým ženám mnohem zajímavější, až přímo cool. Idylka trvala přesně do okamžiku, než se jeden z výrazně nešikovných lovců, disponujících ale silným hlasem, rozhodl zprofesionalizovat, čili přestal chodit na lov a místo toho skládal a interpretoval oslavné písně na tlupy, vracející se skolenými mamuty. Tím položil základ budoucí instituci barda, trubadura a vůbec potulného zpěváka. Ten zejména ve středověku ilustroval rčení neviditelná ruka trhu, protože buď zpíval dobře a vysloužil si uznání a večeři, nebo zpíval špatně a pak byl většinu doby ohladu a posléze mu nezbylo, než se přeškolit na krysaře. Schopnosti lidského hlasu také hojně využívali nejrůznější zaklínači, šamané a domorodí kouzelníci. Mnoha hodinovými rituálními zpěvy vyháněli ze svých pacientů nemoci a zlé duchy, a pokud jste takový zpěv někdy slyšeli, jistě se těm nemocem a duchům ani nedivíte, že zdrhali, jak se dalo. Obdobně ostrašující účinky mýval i husický sborový zpěv. Armády se otáčely čelem vzad a prchaly z doslechu, z čehož pak vzniklo ono slavné nepřátel se nelekejte na množství nehleďte. Zpěv může mít ovšem nejrůznější účinky, často velmi uklidňující. Proto také biblický král Saul, který byl tak trochu na nervy, často povolával Davida, aby mu hrál na harfu a zpíval. Dlouho to fungovalo dobře, až jednou byl David zřejmě indisponován, takže Saul po něm uprostřed zpěvu vztekle hodil kopí. Sice minul, ale i tak se zapsal do historie jako první hudební kritik. Dosti ale historie, vy teď budete mít možnost pocítit blahodárné účinky zpěvu přímo naživo. Slečna Maria Mbogumbe, studentka Pražské konzervatoře, vám teď zaspívá skladbu Snowman.
kteří jsou přibližně mými vrstevníky, ještě pamatují Radio Jerevan. Ostatně myslím, že tato fiktivní instituce opět začíná být velmi aktuální. A tak se tedy kdysi posluchač Rádia Jerevan zeptal, jestli je pravda, že Ivanu Ivanoviči bylo v Moskvě na Rudém náměstí darováno auto. Odpověď Rádia Jerevan zněla ano, je to pravda. Jen to nebyl Ivan Ivanovič, ale Boris Jusupovič. Nebylo to na Rudém náměstí v Moskvě, ale na železniční stanici ve Vladivostoku. Nebylo to auto, ale jízdní kolo. A nebylo mu darováno, ale ukradeno. V tomto duchu je pravda, že na programech máte uvedený koncert 2. dubna 22 v Obecním domě. Jen to není v Obecním domě, ale na Akademii muzických umění. Koncert v Obecním domě se koná také, ovšem nikoli 2., ale 1. dubna. A není to v roce 22, ale v roce 23. Oficiálního programu nejen neodmyslitelně patří k vánoční atmosféře, ale můžeme ho také brát jako gratulaci herci Tomu Hanksovi k jeho letošním dosud trvajícím 65. Za tu dobu, jak víme, stihl hrát kde koho v kde čem, získal Oscary 2 roky po sobě, pokud vím jako zatím jediný, a rozhodně už se zapsal mezi filmové legendy. Ráda bych připomněla alespoň některé tituly z jeho bohaté filmografie, ale je jich tolik, že pouhé vyjmenování by bylo asi tak záživné jako předčítání telefonního seznamu, tak jsem se pokusila o poněkud hravější formu. To takhle jednou Forrestu Gumpovi zase něco říkalo, běž, Forreste, běž. Ale protože už nebyl nejmladší, pomyslel si, co bych běhal, když můžu letět. Přihlásil se do amerického vesmírného programu a brzy se stal součástí posádky Apollo 13. Cestou na měsíc se ovšem přihodilo pár technických nepříjemností a než si Forrest vzpomněl na záchrannou větu Houston, máme problém, už se viděl, jak se z něj na měsíci stává trosečník. Po návratu na Zemi tedy rozhodně po žádných dalších dobrodružstvích netoužil a jen tak se vydal na procházku do místního parku přezdívaného Zelená míle. Po chvíli došel až na terminál, zjistil si, který spoj odjíždí nejdřív a nasedl do vlaku se slibným názvem Polární Express. Všechna kupé byla více či méně obsazená, takže nakonec si to mořele přisedl k partě veselých chlapíků. Za chvíli se zpřátelili a Forrest se od nich dozvěděl, že jsou to lupiči paní domácí. A do vlaku naskočili při útěku před policií. A to nejen ledajakou, ale přímo elitní jednotkou útvaru rychlého nasazení, přezdívanou Anděle a démoni. Šéf lupičů pobavenému Forrestovi hrdě líčil, jak na policisty ještě z okénka odjíždějícího vlaku pokřikoval, chytně, když to dokážeš. Když se dost nasmáli veselým historkám, hrali pak různé deskové a společenské hry. Čas jim obzvlášť příjemně utíkal při luštění únikové hry s názvem Šifra mistra Leonarda. Dokonce dokázali z jednotlivých indicí vyluštit pokyn Zachraňte Wayna Ryana. Protože ale Polární Express provozují České dráhy, nabralo mezi tím značné zpoždění a tak je parta lupičů a Forrest Gump ještě stále na cestě k severnímu pólu a vy se můžete pomocí následující skladby svést s nimi. Šťastnou cestu, díky, že jste přišli, dobrou noc a hodně štěstí. Thank you.
Albertová.